Ačkoliv letos připadly oslavy Mezinárodního dne země až na sobotu 22. dubna, děti prvních až třetích tříd na základní škole Komenského význam dne země připomněli už ve čtvrtek 20. dubna. My se snažíme tady touto akcí přiblížit nějaký vztah k přírodě dětem a vlastně dneska při tom dní země jsme se snažili připravit takové disciplíny, aby takovou nějakou nenásilnou formou a přitažlivou formou získali určité návyky, které si myslím, že jsou důležité. Děti se nejdřív učili o historii a smyslu dne země. Prostřednictvím filmu se potom dozvěděli, jak správně třídit odpad a seznámili se i s významem recyklace. Takže to si myslím, že jsou děti schopní v tomto věku nějakým způsobem pojmout a nějak se s tímto seznámit a samozřejmě to přenést třeba i do domácností. Protože dobře víme, že mnozí dospělí třeba jsou k těmto věcem trošku lhostejní a ty děti jsou takový spontánnější a dokážou třeba tady toto daleko více vnímat a třeba i podchytit v těch rodinách. Máme takové dvě tašky a tam dáme sklo a plast a tam to dáme potom do kontejneru. Oslavám dne země přálo počasí a tak si děti mohly nabité znalosti i hned ověřit v praxi. Na tříčlenné týmy čekalo celkem 10 úkolů s ekologickou tématikou. Děti se tak například učili poznávat zvířata a rostliny, z použitých PET lahví vyráběli podivuhodné sochy, z ruliček toaletního papíru zase třeba plastické obrázky zvířat. Děti se také dozvěděli, co všechno se dá recyklovat. V nějaké továrně se to přetaví a vyrobí se zase z toho třeba nová sklenice, jo? Proto se to vlastně dělá. Všechno jsme věděli na tom třídění odpadu. Děti se nejen učili, jak se k přírodě šetrně chovat, ale také jak vnímat všemi smysly pestrou škálu podnětů, kterou jim kontakt s přírodou může nabídnout. Tam šlo vlastně o to, aby si všechno vyzkoušeli, jak hmatem, tak sluchem, čichem, chutí, takže rozpoznávali různé zvuky, mačkání třeba papíru, igelitového pytlíku, klíčů, ochutnávali třeba citron, jablko, sůl, cukr. Tak, a co je tohle? Výborně. Že někdo se trošku ksichtil při tom citronu, ale všichni to uhádli, takže určitě se jim to líbilo. Dopoledne plným her, ale oslavy dne země na základní škole Komenského nekončí. Až do konce dubna mohou děti ve třídách střádat do speciálních kasiček. Výtěžek potom škola použije na adopci zvířete z brněnské zoologické zahrady. Jaké zvíře to bude, se rozhodne až podle toho, kolik peněz mezi sebou děti a učitelé vyberou. Oslavy dne země vyvrcholily v Kuřimi v sobotu 22. dubna akcí s příznačným podtitulem Po stopách prasat, kdy se skupinky dobrovolníků vydali uklízet okolí vycházkových tras v Kuřimi. My se ve škole učíme, jak se chovat v přírodě a dneska si to zkusíme a navíc ještě ke přírodě trošku pomůžeme. Jeden tým vyrazil na Srpek, další týmy se vydali Zárubou a směrem na Podhoří. Sešlo se nás docela dost, takže jsem byl milé překvapen, že přišlo tolik děcek a myslím si, že něco pro přírodu udělají. No, aby bylo hezký ovzduší, protože se mě tady nelíbí, jak je to všude bordel. Tak aby jsme čistili to životní prostředí. Jako. Kvůli sbírání odpadků. Pokud nezačne tahle generace jako od sebe a sbírat odpadky a dělat pořádek, tak si myslím, že ty další generace už by se brodili po krk v petkách a v odpadcích. Za 2 hodiny se jen u Srpku podařilo nazbírat 6 plných pytlů odpadků. No, tak jenom tady u toho Srpku to typuju na takových 70 až 100 kilo různých papírových odpadků, igelitů, sáčků, petek. Lahví od alkoholu a podobných. No, tak většinou jsou to krabičky od cigaret, PET lahve, od šampáně a tak. Ale jako je tady do toho docela dost, jsem si nemyslel, že to bude tolik. No je to hodně, no, až moc. O nasbírané odpadky se postarají pracovníci Centra technických služeb. Jak dlouho vydrží vycházkové trasy čisté, tak teď záleží jen a jen na výletnících. Nevšední podívanou si budou moci v neděli 14. května dopřát obyvatelé Kuřimi. Na podvečerní obloze se totiž nad městem budou vznášet odvážní muži a odvážné ženy na létajících strojích. Občanské sdružení Viva City Kuřim bude pořádat 14. května v Kuřimi na stadionu za koupalištěm balonový den. Ten balonový den vlastně navazuje na ples stavebníků, kdy hlavní cenou v tombole byl let balónem. A aby na to Kuřimi nestartoval teda jenom jeden balon, tak jsme zorganizovali zrovna balonový den, kdy by mělo nad Kuřim vzlétnout hned víc balónů, nejméně 3.
Na představení obřích vzdušných plavidel na obloze naváže dole na zemi program určený především malým návštěvníkům. Děti i dospělí si budou moci přímo na kuřimském stadionu prohlédnout ultralehké letadlo. Soutěžit se bude v chůzi na chůdách, ve skládání obřího pucle nebo třeba ve skákání v pytli. Pořadatelé nezapomněli ani na blížící se den matek. Máme představu, že by tam ty děti měly možnost i si nějakým způsobem vysoutěžit nějaký drobný dáreček pro maminku, aby to pro ně bylo zajímavé. Velkou atrakcí bude už samotná příprava balónu ke vzletu. Nejmenší návštěvníci si navíc budou moci vyzkoušet roli vzduchoplavce, vznést se v ukotvených balónech a alespoň z výšky několik desítek metrů si prohlédnout Kuřim. Je to samozřejmě velice bezpečný sport. Zatím se nám nikomu nic nestalo a určitě v tom balónu můžou lítat i děti, není to žádný problém. Největší nebezpečí pro horkovzdušné balóny představuje nepřízeň počasí. I na to jsou ale organizátoři připraveni. Tak to je faktor, který je velice důležitý. Bohužel my nemáme volant ani brzdu, takže nás řídí opravdu jenom počasí. S tím se počítá, protože ty balóny můžou lítat pouze za dobrého počasí. My v ně věříme, protože půlka května musí být krásné počasí, ale kdyby náhodou to nevyšlo, tak 28. května opět neděle, opět odpoledne na stejném místě, to znamená na stadionu, a zase od 16 hodin je náhradní termín pro tuto akci. Takže počasí je potřeba, aby bylo bez velkého sluníčka, to znamená, proto lítáme až pozdě k večeru, až nemá ta sluníčko takovou velkou sílu, a rychlost toho větru tak do těch 5 metrů za sekundu, to je to maximum, ale to už je velice sportovní let potom. Na úbočí Kuřimské hory v jižní části města leží vodní kaple zasvěcená svatému Janu Nepomuckému, lidově nazvaná Jáneček. Tuto studánku postavenou roku 1722 zná jistě každý Kuřimák, o jejím současném stavu však kuřimští příliš nevědí. Já teď nevím, já jsem tam nechodila, jo, ale tam bývala nejlepší voda. Já když se šavokla, jsem se vždycky napil. Voda v současné době není vhodná k pití ani po převaření, ani pro přípravu stravy, nedoporučuje se ani pro umývání. Pití vody ze studánky u svatého Jána je zdraví škodlivé. Před možnými riziky varuje i hygienik. Pokud je voda ze studánek mikrobiologicky znečištěna, a v tomto případě jde i o fekální znečištění čerstvé, tak tam samozřejmě může dojít k průmovým onemocněním u těch, kdo by tu vodu pili, a to bezprostředně, řádově po 4-5 hodinách. Město se snaží občany informovat o stavu nebo o kvalitě té vody. Teď se nesmí, není pitná. Se říká, že je tam nějaká špatná ta voda. Viděla jsem ten nápis, co tam je, je to hrozné. Až do roku 1993 však byla voda z Jánečka pitná. Podle chemického rozboru mohla být dokonce používána jako kojenecká. Pro děti, když byli malí, před takovýma 25 lety, to tam byla fronta i na to. Mám dvě malé děti a jezdili jsme tam pro pitnou vodu. Znečištění vodních zdrojů může být takzvané fekální nebo chemické, tedy způsobené hnojením v okolí. Výrazný vliv na kvalitu vody má i kácení lesů. Těch znečišťujících látek chemických v tomto zdroji moc není, konkrétně v Kuřimi, ale to mikrobiologické znečištění se nesmí podceňovat. Hygienické rozbory vody ve studánkách nechávají města dělat každý rok. Ochránce přírody Rudolf Pecháček intenzivně sleduje posledních 5 let stav všech studánek v okolí Brna. Kvalita vody v nich se postupně zhoršuje. Sem tam nějaká studánka v okolí Brna ještě je s velice kvalitní vodou, ale dá se říct, že se pracuje na tom, aby už nebyla. Jsou poměrně rychle kontaminovány a už jejich zabezpečení zdaleka nestačí tomu, aby odpovídala jejich kvalita normě pro pitnou vodu. Úklid psích exkrementů si muselo na jaře objednat město Kuřim. Tající sníh odhalil všechno, co lidé neuklidili po svých psích miláčcích. Za takové občany město jen během první fáze úklidu zaplatí takřka 30 tisíc korun. Kuřimi jsem dělal asi 8 dní a vysálo se tam asi v průměru denně těch 20 kyblíků, což je asi 300 kilo. Z toho sídliště, z okolních ulic a tak. Takže za těch 10 dní. 2000 kilo. Úklid provádí speciální motorová čtyřkolka s vysavačem. Ten má do klasického domácího vysavače ale hodně daleko. Město se přitom snaží majitelům psů situaci maximálně ulehčit. Pokud mají řádně zaplaceny všechny poplatky, mohou si na odboru životního prostředí zdarma vyzvednout mikrotenové sáčky. Dneska už jsou všude po parkách, všude sáčky, všude
kyblíky, dřív se vymlouvali, že ty kyblíky tam nejsou, sáčky tam nejsou, teď jim tam všecko dali a stejně to nezbírají. No jak je uklízíme? No zatím je neuklízíme, i když si myslím, že by se měli uklízet. Snažíme se nosit sáčky, no, ale když jsou po ruce, tak jsou, no. Nosím sáček. Vůbec z jiného důvodu, protože to je zvíře, když se vykadí, tak zaprší a je to zkrátka v zemi. My uklízíme i v lese. V Kuřimi je v současné době přes 15 speciálních košů i s papírovými lopatkami. Umisťování dalších, zvlášť v obytných částech města, není jednoduché. Ačkoliv se koše vyvážejí dvakrát týdně, šíří se z nich nepříjemný zápach. Koše a zvlášť papírové lopatky se navíc stávají častým terčem vandalů. Mohli by přidat víc košů a s tím sáčky tam, aby lidi, kdyby náhodou šli se psem a zapomněli si vzít sáček, aby mohli vyhodit. Pokud mě je hodně málo košů a nemá se to kam vyhazovat a nějaký ty sáčky, no, by se tady mohly dát nebo víc těch papírových sáčků, jak je to teď tady. To záleží na každém, aby to dělal sám, protože když i kdyby ty pytlíky dali, tak oni by to zabrali. Stačí to. To nevím, já si to beru z domu. Celý svět 27. dubna oslavil 250. výročí narození hudebního génia Wolfganga Amadea Mozarta. Slavila i Kuřimská základní umělecká škola. Ve středu 12. dubna žáci předvedli svůj talent. Komorním sálem se rozezněly různé hudební nástroje. Housle, violončelo, flétna, kytara, klavíry, trubka dokonce. Hrali jsme tady menuet od Mozarta na akordeon a kytaru. Zpívala jsem. Já jsem hrál na trubku. Mozartovy skladby v podání žáků 1. až 7. ročníku umělecké školy prokládali studenti čtením o skladatelově rodině, přátelích i jeho osudu. Kuřimáci tak složili poklonu tomuto rakouskému skladateli a připojili se k celorepublikovým oslavám. Prakticky dnes všichni, větší komorní orchestry se tomu věnují, filharmonie, všichni mají k tomu Mozartovi strašně blízko, takže všichni jeho díla provádí, kde mohou. V Kuřimi mohli diváci kromě hudebních čísel vidět i taneční vystoupení. Svůj prostor zde našli i žáci literárně dramatického oboru. Na koncert dokonce zavítal i sám skladatel, který přečetl úryvky ze svých dopisů. Představoval jsem dnes hlavního interpreta pana Mozarta. Příprava koncertu trvala několik týdnů, sál byl zcela zaplněn. I zkušení hudebníci byli nervózní. Nejtěžší asi naučit se text. Mě nasadili rovnátka, tak se mě to trochu zarazilo. Hodně sehranost, aby jsme to měli zároveň a aby jsme tam nebyli, že by nahrála první a zase ta druhá později. Podle reakcí diváků se ale koncert podařil. Na violončelo, když hráli, to se mně nejvíc líbilo. Mně se strašně líbí zobcová flétna, jak holky tančily, to se mi taky strašně moc líbilo. Bylo i hezky na klavír a líbí se mně příčná flétna. Hrála mi tam dcera, takže se mně to líbilo. A vůbec tady ty koncerty už jsou kvalitní a na úrovni. V brněnské zoologické zahradě se v sobotu 21. dubna konal 5. ročník dětské soutěže Miss Žabka. Do zoo přijelo soutěžit 13 dívek ve věku od 3 do 11 let. Nechyběla ani soutěžící z Kuřimi. Tohle je finálové kolo pro celou Jižní Moravu a předchází tomu 16 semifinálových kol v různých městech i obcích na v Jihomoravském kraji. V kuřimském kole soutěže vyhrála 10letá slečna Pavlína Musilová a přijela svoje město reprezentovat do Brna. V Kuřimi podle svého názoru zvítězila proto, že byla jiná než ostatní soutěžící dívky. Všechny děcka byly takový princezny a já jsem jediná měla svůj vlastní kostým, který jsme si s mamkou doma vymysleli. Sobotní finále se skládalo z disciplín, ve kterých soutěžící museli využít svou fantazii, talent i přirozené kouzlo osobnosti. Vždy je volná disciplína, kde holky předvedou to, co umí, čím by oslnili porotu, model, který rádi nosí a měli by se samostatně už dokázat představit. Pavlína nejprve na hudbu předvedla aerobikovou sestavu. Jako kostým si vybrala školní model, protože se v něm cítí dobře. Já jsem se připravovala skoro celý týden. Dívky se snažily na porotu co nejvíce zapůsobit. Diváci tak mohli vidět soutěžící v nejrůznějších převlecích, porovnávat jejich taneční sestavy, hodnotit přednes básní nebo slyšet písně různých žánrů. Bogaj, ne bogaj, čárně bogaj, bogaj, bogaj.
bogej, bogej, čárne bogej. Nakonec pomyslnou zlatou medaili vyhrála Eliška Smržová z Brna Slatiny, která se předvedla v masce Ježibaby. Porotce ale zaujala i malá rybářka. Velká štika nechce zvolit. Jak ji taháš z té vody? Ukaž, jak ji taháš z té vody. No, pořádně zaber. Těžký to je. Hlavní kritérium podle mého názoru, aby slečna byla zaujala nějak svým projevem a právě svojí bezprostředností a tou jaksi roztomilostí, která je v jejich věku, ale přirozená zcela. Galerii Ad Astra na měsíc propůjčil svá díla pražský malíř Jakub Španhel. Výstava v Kuřimi pro něj rozhodně není premiérou. Vystavoval na mnoha místech, včetně galerie hlavního města Prahy. Třeba minulý rok jsem měl v Národní galerii výstavu. Jakub Španhel před 4 roky diplomoval na Pražské akademii výtvarných umění. Jeho učitelé Jiří David a Milan Knížák jej v tvorbě velmi ovlivnili. Autor ale nepopírá ani vliv jiných umělců. Mě hodně ovlivnila třeba německá malba 80. let 20. století, anebo jsem měl rád hodně Picassa a Matisse. Náměty jsou vesměs všední. Díla zachycují květiny, dívčí postavy, interiéry kostelů. Obrazy v galerii Ad Astra může publikum vidět úplně poprvé. Tady na této výstavě je právě série Benzinové pumpy, tomu říkám. A to je vlastně, to jsou obrazy, kterým jsem se věnoval posledního půl roku. Vystavované obrazy jsou tvořené technikou nanášení barvy molitanovým válečkem. Jak se stát úspěšným malířem a tvořit žádaná díla, sám jako Španhel ale blíže nespecifikoval. Snažím se, aby byly nějak něčím zajímavé. Jsem byl potěšený, že i když to vypadá jaksi abstraktně, tak přesto to prostě vyjadřuje tu atmosféru té benzínky. Líbí se mi tam taková záhadná až mystifikační třpitivá atmosféra, která jakoby je vyluzována těmi třpitkami. Třeba ty růže, protože z nich cítím teplo. Barvy a ta technika. Do budoucna by se autor rád prosadil i v zahraničí a uspořádal další výstavy. Za úspěch ale považuje i jiné věci. Když se mně podaří jako obraz a když mi pak někdo třeba řekne, že se mu nějak líbí. Výstavu můžete v galerii Ad Astra vidět až do 21. května. Napůl tanec, napůl sport, to je capoeira. V Kuřimi v rámci Sokola cvičí skupina pod vedením Petra Křivana. Toto bojové umění má původ mezi brazilskými otroky. Ty otroci mezi sebou vyřizovali účty s tím, že vlastně to maskovali do toho tance, protože se nesměli mezi sebou být. A v dřívější dobách to ještě fungovalo tak, že měli na nohách břitvy a svázané nohy a ruky. Později byla v Brazílii dokonce na čas zakázána, protože ji používali mafiáni k zabíjení nepohodlných lidí. V roce 1930 ji ale v její nebojové podobě vzal na milost brazilský prezident a dnes je capoeira v Brazílii druhým nejpopulárnějším sportem hned po fotbale. Tak nejúčinnější styl, co se dá to použít jak na ukázku, tak i na sebeobranu. Kromě vysokých kopů a akrobatických prvků je součástí capoeiry také zpěv, který by měl místo reprodukované hudby doprovázet celé vystoupení. No já osobně jsem teda za stolík nenaspíval, ale je to tam hodně důležitý, protože určuje to hlavně i rychlost, pohybu a tak. Vystoupení jsou velmi fyzicky náročná a to nejen proto, že občas se oba soupeři ocitnou sice tváří v tvář, ale přitom hlavou dolů. Je nejlepší seděl do očí a má kontrolovat nad těho jeho rukama a nohama. Případně, když se něco stane, tak může zareagovat, uhnout nebo případně něco vykrýt. S příchodem jara mohl být konečně otevřen miniskatepark v parku u školy Komenského. Každé odpoledne se zde schází mladí kluci se skateboardy i koly. Jezdím sem s kamarádama. No. Když si vezmu prkno, tak si zajezdím. No. Jsem rád, že tady je něco aspoň pro ty děcka a pro nás, pro ty skejťáky. Nejdříve však nebylo jisté, kde vlastně skatepark vyroste. Možných lokalit bylo několik. Nakonec se vybral tady tohle místo, který teda je posvěcený od obce. Kuřimský miniskatepark je menší kopií podobných zařízení ve Vídni. Právě tam se jeho autoři jezdili inspirovat. Jako základní materiál výroby zvolili beton. Takové překážky jsou už méně hutné než plechové.
To vypadá, že se vlastně tady skoro nic neudělalo, ale to už je za řádově několik desítek tisíc, které se do toho dali. První dvě překážky vyrostly u školy loni na podzim. Dokázaly přečkat i silné letošní mrazy. Dalšímu vývoji skateparku tak už nic nebrání. Ty překážky se dají stavět vedle sebe na sebe a podobně. Po několika podzimních měsících provozu už autoři i návštěvníci skateparku vědí, jak by se dal do budoucna park vylepšit. Nějakou velkou rampu aspoň. Velkou. Učko nějaký. Kdy dát rádio sami rampu. Rally a ještě radius a nějaký menší bedny. Pár chyb jsme udělali, ale už víme, jako jak dál. Tak teďka už to chce peníze, prostě čas a pokračovat dál. Třetí závod okresní ligy mládeže Brno venkov v požárním sportu se i za účasti kuřimských mladých hasičů konal 22. dubna v Sivicích. V soutěži tedy štafeta 4x60 metrů a požární útok s vodou. Soutěže se zúčastnilo celkem 13 týmů mladších a 22 týmů starších žáků. S Kuřimi dorazili celkem 3 týmy, jeden tým mladších a tým A a B starších žáků. V okresní lize mládeže kolektiv starších žáků tuto ligu vede. Obsadil jedno první a jedno druhé místo. Mladší žáci se ve výsledkové listině zatím pohybují ve středu ligové tabulky. Ono je to pochopitelné, protože ten kolektiv je složený z malých holek, který nemají ještě tu fyzičku a teprve dorostou a těch ty výkony budou dosahovat za nějaký ten rok. Požární sport to nejsou jenom závody, ale i příprava na opravdový zásah u případného požáru. Štafeta i požární útok simulují reálné situace, se kterými se hasič může setkat. Ta štafeta obnáší 4 úseky po 60 metrech, kdy na prvém úseku je zdolání vlastně kladiny, potom následuje příčná překážka, 80 cm vysoká, potom následuje v dalším tom úseku přenešení hasicího přístroje 5 metrů a poslední je tedy ten úsek, kdy soutěžící má za povinnost rozvinout dvě hadice, připojit na rozdělovač a vlastně s proudnicí, tedy s tím útočním proudem, jako by proběhnout cílem. Kromě rychlosti a fyzické zdatnosti tak hraje roli perfektní příprava. Znalost techniky, schopnost rychle se rozhodovat, ale i schopnost improvizovat a týmová souhra. Já dávám hadicu, připojuji k mašině a spojuji savice. A na štafetě skáču. Já zapojuji koš a běžím přes kladinu. Na požárním útoku dělám pravý proud a na štafetě dělám hadice. V Sivicích se Kuřimi dařilo. A tým starších žáků potvrdil roli favorita a v součtu času obou disciplín zvítězil a nadále vede suverénně tabulku s náskokem 16 bodů na druhé Střelice. Kuřimské Bčko skončilo v Sivicích třetí a celkem po třech závodech z osmi patří čtvrtá pozice s minimální ztrátou na medailové příčky. Tým mladších žáků skončil třetí a celkově mu patří páté místo se ztrátou pouhé 4 body na vedoucí týmy.